Zdarec lidi, já vás vítám u dalšího z mých replayů. Na začátek si můžete všimnout, že hrajou za T-34, je to ruský střední tank 5. týru, hrajou to sem v četě s dravcem. Na začátek, jelikož on je ve stoku nebo to, tak nějak jsme se rozhodli jet, já jsem si myslel, že touhle stranou pojede víc lidí. Nakonec se ukázalo, že jsem jedu celkem sám, ale naštěstí jsem se nějak nezamotal do něčeho vážnějšího. Uvidíme, jak nám to půjde. Jeden večer jsme si řekli, že bude, no večer, vidíte, že je to odpoledne, ale jedno odpoledne nebo i večer jsme jezdívali ty středňáky, a to tady trošku zrychlím, tady se nic dít moc nebude. Tak jsme si řekli, že si konečně vyjezdíme tier 10 nějaký středňáky, i když já už mám 9. tier středňáka. Mám 15, je to super stroj. Ale teďka zpátky k tady, k tomuhle ruskému stroji. Jak si můžete všimnout, v posádce chybí střelec, což je někdy trochu problém, protože aiming time a přesnost rapidně klesá. V tomhle momentě jsem se rozhodl, že když tak budu chvíli tady střílet to BDR-ko dozad, ale nějak jsem se zasekl se zřízením, takže žádný rány jsem bohužel nedal. Tady jsem si říkal, že aby mě nestřílel někdo dozad, než se před ním rozjedu. Nakonec jsem tady spotl starého známého T67, tak jsem mu tady společně s T50 rozstřílel. Dokonce jsem i bouncnul do boku. Pancíř tady nic moc, ale vidíte, že nižší kalibry to pásy žerou dokonale. Tady jsem se dal na stíhání toho BDRka, ale už jsem se zase nepodíval, tak jsem schytal, byl jsem pěkně potrestaný, můžu být rád, že jsem nezačal hořet. Nechtěl jsem si opravovat ještě motory, když jsem skoro na třetině svých životů. Tak jsem si tady chtěl vystřelit do toho BDRka, což se mi povedlo. Nakonec. Ale hra se nevyvíjí moc dobře a z kopců mě teďka poslali pěkný pozdrav. Do kopulku mi pěkně nastříleli, nic jiného mě nebylo vidět. Dravec se vydal na vážnou misi. Na solo misi. Já se tady snažím přepíšlat VKčko. On by mě teoreticky, ne, určitě by mě dal, myslím, na jednu ránu, kdyby používal to povídělo. Má o hodně víc životu než já, ale já nabijím, jak si můžete všimnout, 2,5 vteřiny, takže to není zas takový problém. Teď jsem se vracel na cap, protože tam to nevypadalo dobře. Dravec mě požádal o pomoc, ale já se tam určitě nedostanu a s 80 životama na to ani nemám náladu. Ta střela nevím kam zmizla takhle, tak jsem tam poslal ještě jednu naslepo, ale musel jsem vidět, že musím se dostat na ten cap. Dravec hraje taky za středák, i když se to nezdá, ale VKčko má hodně životu. Sice nic moc dělo ve stoku, ale později už je to o hodně lepší. Říkám, ten střelec je tady někdy potřeba, ty střely si lítají kam chcou, i když já tady nedoměřuju. Teď jsem to nechal doměřit a podařilo se mi zabít tu B1-ku. Vidíte, že jsme na tom celkem dobře s killama, sice nic moc damage, ale co byste chtěli na low tierech, když dáváte 80 damage. Tady jsem si našel keř a říkal jsem si, jo, tak mám bino kamo, tak to využiju. A hele, ještě to jsem určitě já nespotnul, možná teda, protože jsem neměl zaplý bino. A teďka si říkám, po kom budu střílet, to už jsem dávno měl střílet. Nechtěl jsem prvně ze začátku střílet, aby mě nespotli, ale pak jsem si říkal, kašlu na to, musím to resetnout. Tak jsem tady začal nastřelovávat tu T34, pardon, která o mě evidentně nemá ponětí. A používám, musím vás upozornit, že používám, myslím, tady to nejpřesnější dělo, jo. Nepoužívám to, co má, myslím, největší rozptyl, ale větší damage. Já prostě jsem si řekl, že potřebuju fakt přesný dělo. Já se ho pořád snažím detraknout, ale nemám vůbec alfu na to, abych mu zabil pásy asi na jednu ranu. Anebo jsem netrefil kolečko. Teďka jsem říkal, bratry ve zbrani jsme měli, tak jsem říkal, dravec,
nesmíš umřít. A on říkal, jede ti tam full KV, jednička na tebe jede. Tak to jsem měl trošku bobky, protože jak vidíte, já s tímhle dělem, dokud nenabiju goldy, tak ho zepředu neprorazím. A bál jsem se, že mě nasvítí, ale potřeboval jsem se zbavit té 34. Tak jsem poprosil dravce, jestli by mě nemohl nějak tam pomoct. T34 udělala chybu, že nezůstala v kepu, ale dravec ji tam pěkně podal. No a teďka zbývá jenom ta plná KV jednička, no skoro plná, chybí 230 život, 293. Dravec chytá jednu a my jsme se nedomluvili, já jsem myslel, že vyjedu prostě dřív, no jedna rána mi neprobila a dravca zabili, no takže nakonec já jsem vyvázl dobře s Top Gunem a dravec bohužel umřel, takže jsme si bratry ve zbraní nedali. Což nás ale neodradilo a začali jsme, pokračovali jsme dál, myslím pak jsme si dali ty bratry ve zbraně ještě na nějakým to pátým šestý tyru. Takže já bych vám rád ukázal ještě výsledky. Tak, abyste si nemysleli, že hrajeme s dravcem jenom nízký týry. Sice v téhle konkrétní hře se to dravcovi moc neprodalo, nechal mě celou hru sám. Díky tomu jsme pak asi možná prohráli, ale to bylo jenom asi kvůli mé chybě. No, nevadí, nebudu spoilerovat, všechno se dozvíte až na konci. Tady jsem úplně zbytečně se nechal nasvítit. Jak největší blbec. Tak jsem byl za to hezky potrestaný. Byl jsem celkem spokojený, jsem topový týr, mám to topový dělo. Mám dojem, že zde mám to topové dělo. Takže jsem byl hodně rád, protože žádná artilerie, takže jsem si říkal, tady to bude úplně jak procházka růžovým sadem, protože jestli dokud budu tady koukat jenom z věží, a nenechám jim, aby mě mířili na kupulku nahoře, což je obrovský weak spot, to je tak do pro týry s trošku větší penetrací, ale kolikrát i když máte dobrou penetraci, tak to není 100% šance na to, že probijete. Tady jsem odchytil trošku toho tygra, no a s náma, s týmem už se to celkem veze, máme celkem dost dobrý hráče, ale oni taky, takže hodně to prodali tady ty E25ky, ale nevím, no. Tak chvíli se tady, jak si můžete všimnout, motám jak špína v kyblu. Takže dravec se tady postavil jak největší pán. Což, jakmile ho spotnou, tak vidíte, že proto, aby si dal jeden výstřel, tak dostane soustřel od Turemila. A ještě nevím, kdo tam mohl být, určitě ta T25 a nechal mě tady samotnýho. Prohráváme 0-5 a z mé představy, že si nastřílím aspoň tak 3K damage a úplně v pohodě to vyhrajem, se začíná rozplývat. Teďka mě tady odchytila ta T34, dravec už lívnul hru, takže mě na ní neupozornil a já jsem byl trošku v tunnel visionu, že jsem si ji nevšiml, nechal jsem si od ní dát dvě rány, třetí jsem naštěstí bouncnul. Možná kdybych mě na něj dravec upozornil dřív, tak by tahle hra mohla dopadnout úplně jinak. Nicméně, začínáme dotahovat skóre, je to 2-8 a Tiger se rozhodl podívat se na mě blíž. Kdyby na mě věl, myslím si, že by mě ustřílel. Tiger střílí asi každých 5 vteřin, což znamená, že by střílel dvakrát rychlejc než já. Damage bychom měli stejnou, ale on byl skoro full, ale jakmile se tady začal tak motat, asi spanikařil. Já jsem se tady cítil dost bezpečně, takže jsem si nebál se vjet, ale byl jsem potrestaný. T25 mě probila někam do boku asi věže. Poškodila mi věž, to si nebudu opravovat, to je zatím zbytečné. Teď jsem viděl, že chtěl jsem pomoct té druhé straně,
Ale pak jsem si říkal, že než se tam dostanu, tak by mě zesypali zase z boku. Tady jsem uviděl KV1, která mě nasvítila, ale nejevila o mě nějaký zájem. A celou hru jsem rageoval nad těma poddimidžama. Tohle dělo má 320 pene, teda 320 pene, pardon, 320 alfy. A podívejte se na ty tři střely prostě s těma, tady na tuhle ránu prostě, 237. To byla možná ta poslední, co ho zabíjela, ale i tak prostě. Takže jsem byl na to celkem naštvaný. Tohle dělo je super, ale ty roly, když mám něco napsaný na papíře, tak chtěl bych vrátit peníze. Tady jsem si říkal, že bych mohl třeba někoho nasvítit na tom kopcu, kdyby tam náhodou byli. Místo toho jsem byl nasvícený já, tak jsem se okamžitě stáhnul. Poslal jsem tam naslepo jednu ránu, kdyby náhodou někoho kdybych náhodou někoho trefil. Ten Toxi to tam celkem podle mě dával, protože vystřílel tam toho našeho Toga. A hele, se koho jsme našli. Šturemila, tak jsem se mu pomstil tou jednou ranou, co mi bez tak dal do boku, než jsem sem přijížděl. Druhou ránu jsem bohužel nestihl, protože zajel. Chtěl jsem dorazit tu 37. Ale na tu jsem nemohl. Nějak jsem si pak tady všiml toho Tigra P. A teď nevím, co to tam zmizlo před chvílí. Ta T25, myslím. Tak jsem si říkal, stáhnu to. Nestáhnu to, vypadá to, že ne, ještě jsem si asi nic neřekl. Pořád jsem chtěl toho Štura, protože než bych se tam k němu nějak mohl dostat nebo pomoct týmu, tak on by mě rozstřílel. No nakonec jsem to vzdál a šel jsem se podívat tady na tuhle stranu. Něco mě spotnulo, nechápu vůbec co. Asi ten Štur neměl, ale zajímavý, že jsem ho nespotnul já. Určitě neměl zaplý bino, jinak bych ho nasvítil, když šel na ten kopec. Tak jsem si říkal, zkusím si nastřílet ještě nějaký damage, že tohle asi nevyhraju, protože je jich moc, já už jsem na ránu. Tady jsem trošku zbrkle dal jednu střelu úplně mimo. Potřeboval jsem se té T25 zbavit a sakra. Skoro plnej Tiger P, tak jsem si říkal, tak to je v prdeli. To jsem prostě, jsem se pokoušel nějak detraknout, ale musel jsem zůstat v hulldownu prostě, to byla na mě jediná výhoda. Ale jakmile takhle na mě najel, tak jsem byl na pospas. Ale nevím, co on to má s mířením, ale nějak mi střílí do boku. A T25 mě naramuje, kdyby mě nenaramoval, tak bych do něj musel vystřelit a Tiger by mě mohl ustřílet. Bylo mě 84 životů. Stihnu přebít? Nestihnu, ale naštěstí jsem ho dingnul. Teď to vypadá velice dobře, protože vidím plnou T34 a skoro na ránu Štur Emila. On měl 256 životů, no. A teďka jsem udělal asi největší chybu, co jsem mohl. Říkal jsem si, papírák Šturemil, nabiju Hčka. Penetracu bych na tom mít měl a i kdyby to neprošlo, tak snad 200 bych mohl dát. Až teďka si zpětně uvědomuji, že ten Šturemil byl fakt na ránu, takže to byla hodně velká blbost, co jsem teďka udělal. Prosil jsem T34, aby mě šla spod, protože já jsem fakt na ránu. A zjistil jsem, že T34 afokovala. Nevím proč, ale afokovala. No, vidíte, že už loaduju Hčka. Já to trošku urychlím, protože tady chvíli budu váhat, kudy mám jít, jestli ho mám v oběd. Měl jsem to vzít tady takhle tudy. Bez problému, kdybych ho tady takhle oběl, on by mě nemusel nasvítit, nebo bych to stihl se dostat tady za ty baráky a nějak ho oběd. A říkal jsem si, půjdu třeba sem na kopec a tady ho nasvítím, ale pak jsem si říkal, když bude na mě vidět, tak to bude mě stejně zabije. Pak jsem si říkal, no nic, kašlu na to prostě, nebudu to tady prodlužovat. Tak jsem se tady pohnul, snapshotem jsem ho zabil, já ho dingnu a moje hečko neprobije. No a tady bohužel Štur Emil mě vyřídil.
Říkají mě, že jsem měl hečka. Byla to asi chyba, ale když jste proti TDčku, který skoro jako nemá pancíř. No nic, no tak. To jsem trošku nezvládl. Nastřílel jsem skoro 5k damage, ale myslím si, že ti, co už byli mrtví a říkali mě, že jsem blbec a to, tak myslím si, že v porovnání s jejich skórem do toho neměli co kecat. Já bych řekl, že jako chybu jsem určitě udělal, ale kdyby ta T34 nebyla AFK, byl nějaký prostě hráč, nevím proč, asi se tady zasekl, ale myslím si, že kdyby se snažil, tak bez problému se odsud dostane. Nemyslím si, že by se nějak aj snažil, myslím, že tohle není nějak tak, že by byl až moc zaseknutý. Takže asi tak, no. Já vám děkuji, že jste se podívali na tenhle replay a doufám, že příští replaye budou veselější. Já se s vámi loučím a u dalšího replaye zase naschledanou.